Takovým důležitým momentem je rok 1915, kdy Tomáš Garik Masaryk pronesl zásadní přednášku k pětistému výročí upálení mistra Jana Husa. Tam zdůraznil základní myšlenku, že je potřeba žít v pravdě, že je potřeba znovu upevnit základní hodnoty našeho národa, to znamená touhu po nezávislosti. A zejména je potřeba navázat právě na učení mistra Jana Husa. Ten smysl českých dějin, který Tomáš Garik Masaryk neustále rozvíjel, spočíval v té tradici protestantské. To znamená, vlastně vychází z mistra Jana Husa, pokračuje husictvím, jednotou, jednotou bratrskou pokračuje Janem Ámosem Komenským. No a další ty myšlenky jsou z hlediska našeho národního obrození. V první polovině 19. století, kdy se konstituoval moderní český národ. V druhé polovině 19. století se český národ stal vlastně všeobecně uznávaným národem, který měl všechna své bytná díla, která vlastně jsou jakoby znakem novodobého národa. A on si uvědomoval to, že v tuto chvíli je nutné přesvědčit všechny dohodové politiky o tom, že je nezbytné, aby Rakousko-Uhersko zmizelo z mapy Evropy a aby tam vzniklo Československo. roku 1915 rozhodně nikdo nechtěl bourat Rakousko. Dokonce ani roku 1916. Teprve roku 1917 se vytvářejí základní předpoklady, které si Tomáš Garik Masaryk byl jednoznačně vědom toho, že Rusko je ta země, kde byl svržen carský režim, a ta umožňuje vznik masové nasazení československých legií k tomu, aby vlastně celá myšlenka československá byla absolutním způsobem vnímána celým světem a z dohodové vlády byly vlastně přinuceny, nebo aby dokázaly vnímat to, že československé legie hrají důležitou roli z hlediska dohodového úsilí na porážce Rakouska, Uherska a Německa. Teprve vstup Spojených států amerických do války a to, že Tomáš Garrick Masaryk odcestoval do Spojených států v roce 1918, hrála klíčovou roli, že dokázal přesvědčit prezidenta Wilsona o tom, že základní věcí je to, aby Češi a Slováci měli svůj nezávislý stát. A protože tam zpočátku byla myšlenka federálního uspořádání v rámci rakouské Overska, Masaryk říká jednoznačně: ta myšlenka federalizovaného Rakouska mohla být před první světovou válkou. Ale rozhodně už nemůže být po první světové válce. Takže vlastně přesvědčuje amerického prezidenta, že je nutno skončit existenci Rakouska-Uherska a že je nutno vytvořit nezávislý československý stát. Takže v tomto smyslu Masaryk hrál naprosto klíčovou roli. Protože v té době opravdu ještě nikdo nechtěl bourat Rakousko, a teprve jeho přesvědčivá argumentace, která ovšem vycházela z československých legí, mohla vést k tomu, že to Československo skutečně mohlo vzniknout. Po první světové válce vznik Československa znamo, znamenal absolutní změnu mocenské geopolitiky ve střední Evropě. Masaryk si byl vědom, že je nutno spolupracovat samozřejmě se Západem. Se Spojenými státy americkými, bohužel, došlo k izolacionismu, to znamená, že Spojené státy americké se stáhly z evropských záležitostí, takže tam klíčovou roli hrála Francie, protože celá Československá republika se orientovala jednoznačně na Francii a samozřejmě i spojenectví s Velkou Británií. Tomáš Garik Masaryk se jednoznačně snažil prosazovat tyto zájmy z hlediska naší orientace na západ. Samozřejmě i z hlediska toho, že Západ měl být garantem toho, že Československo zůstane nezávislým státem. Byl si vědom také toho, že demokracie potřebuje dlouho, dlouhé období k tomu, aby mohla rozkvést. Nestačilo nějakých 20-30 let, vždycky říkal, že aspoň 50 let je nutné k tomu, aby demokracie skutečně zakořenila v našem prostředí. Bohužel samozřejmě toto období bylo velice krátké, bylo to zrovna těch 20 let, které vlastně bylo dáno Československu k tomu, aby existovalo. Tomáš Garik Masaryk umírá v roku 1937 a bylo to právě v období, kdy vlastně se schylovali mračna nad naším státem. Byla to vlastně období největší krize, protože v roce 1937 bylo zcela jednoznačné, že nacistické Německo se bude snažit zničit první Československou republiku.